get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska bychom se vám chtěli omluvit za to, že určitě víte, že jsme vydali jeden díl série Legend of Horse. My jsme chtěli natočit, nebo já jsem chtěla natočit teďkon tenhle ten víkend další část, ale Anne tady nebyla, takže to svěďte na ní. Já se to neužiju. No, takže jsme to nedotočili a jelikož vidíte, tak je sníh. Což je docela problém, protože nám to nevychází do té série, nedává to tam smysl. Takže série je tímto pozastavená. Nebojte, nekončí, my promyslíme konec a všechno, aby to bylo do detailů fakt hotový. A tím pádem to bude i rychleji natočený. Bohužel se omlouváme, ale dokavať bude na SSO sníh, tak nečekejte díl s Legend of Horse, protože ten sníh tam prostě nezapadá do toho příběhu a já v tom nechci mít sníh, takže představ, že byste se probudili já. Fucking goodness, on je sníh! Takže my se omlouváme, ale série je pozastavená, takže tak já nevím, kdy končí sníh, v lednu někdy? No, minulý rok končil nějak v lednu, no, po Silvestru. No, takže v lednu čekejte, už v lednu, pokud zmizí sníh, tak čekejte určitě další díl Legend of Horse. Takže my se vám tímto omlouváme a prosím počkejte, protože ta série má být docela dost promekaná a dost promyšlená, takže tak. A sníh je ale naprosto dokonalej. Takže my se tady s vámi loučíme a čusák.